Opakování, strana 15, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Tak, prohlédneme si ty tabulky. Tady je napsáno o jednu více, desetkrát více, o jednu méně, desetkrát méně. Tak to musím nejdříve se zamyslet a zjistit, co tady budu vůbec dělat za početní úkon. Tak, o jednu více, o více znamená přičítat, o jednu více přičítat jednu. Takže to zkusíme hnedka na sloupečku. A 9 plus 1 rovná se 10. Jdeme dál. 10 krát více, krát více. Znamená násobit 10. 9 krát 10 rovná se 90. Postoupíme do, druhého sloup, do druhé tabulky o jednu méně, o Čítat, o jednu odčítat. Jednu, 100 minus 1 rovná se 99. A 10 krát méně, krát ta desice je ale méně, když zmenšujeme, tak to dělíme. A když 10 krát, tak děleno 10. 100 děleno 10 rovná se 10. Tak to byly ukázky. Ještě zkusíme další sloupečky k tomu. A veme. Takže 6 o 1 více plus 1 rovná se 7. 6, 10 krát více, 6 krát 10 rovná se 60. Ještě sloupeček F. 80 o 1 méně minus 1 rovná se 79. 80 10 krát méně děleno 10 rovná se 8. Tak pro jistotu řešení. Ano, ano, ano. Tak a vy to dopočítáte. Takže nezaměňujte o jednu více, o jednu méně. Pozor na krát více, krát méně. Ano? Tak, dejte si na to pozor a určitě se vám to povede.